Dobré ráno. Good morning, guys. My máme dneska docela hektický ráno. Nicméně jsme se teď rychle stavili v jedné kavárně. Roast Club. Který jsme měli hned naproti hotelu. Jsme na to koukali vlastně od prvního dne, co jsme tam přijeli. Jo, protože tam mají napsáno, že mají fakt jako dobrý kafe. Tak jsme to zkusili a je docela dobrý, takže... Jo, na mě trošku jakoby silný. Takže tak, a ještě jsme si tam vzali chocolate chips, takže to tady ještě ochutnáme. A máme asi tak 10 minut do toho, abychom se šli podívat do Casa Batlló. Mňam, to je hrozně dobrý. Chutná to jako syrový těsto. Something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So chutná to trošku jako mořská řasa pak. Je to dobrý. Ohudnej to. Máme kombuču. Já mám dragon limonade, takže by to mělo být dračí ovoce, limetka a citron. Má to obojí stejnou barvu úplně. Ježiš. Je to trošku kyselý. Fakt? Jo. Já to mám sladký. Ukaž, můžu to opnat? Počkej, potom to tvoje. No ty to máš ale lepší. Nebo já ne... No ty to máš lepší, kámo. Ty máš nějaký spicy i? No mám a ty to máš lepší, wow, ale... Tak si to vyměníme. Teď jsme dostali takovou brokolici s omáčkou, co nějak jmenuje se Mohamada. Dominik, který je jako první ochutnat. Je to dobrý? Jo? Ta omáčka je fakt dobrá. To bych zase nečekal, že to bude takhle dobrý. A je to vlastně jenom brokolice. Jo. Jsem se objednala malý jídlo. Burrata s tomáty a placka. Tady ještě nějaká placka. Vypadá to hodně dobře a není to krásné. Co říkáš na burrata s rajčatama? Já nemám co. To je tak strašně dobrý. Ta placka, když si ji takhle vezmete a takhle strčíte do toho sosíku pořádně a pak to sníte. Strašně dobrý. Jo, užívám si. Pizza, barbecue. Takže to bude jenom takhle ochutnat. Podle mě je totiž hrozně šmrncá jako do asijské kuchyně. Taková asijská kuchyně. Asijská pizza. Je fakt dobrá. Tam jsme si dali snad nejvíc chodů, co jsme kdy měli. To jo, no. Je to hrozně zajímavá restaurace, kde vlastně jako jíte skoro jenom zeleninu. Zelenina tak je prostě hlavně dominanta vždycky nějakého jo. Jídla. Ano, fakt doporučujem, když chcete zažít trošku něco jiného. Určitě. Shodli jsme se, že tomu dáváme asi 10 z 10 taky.
hodnotíme... To bylo takový půl na půl. Půl na půl, on by byl totiž hrozně hezký, kdyby tam všude nespali bezdomovci. No, oni to všechny tak polehávali, no, čurali tam u stromu. Přesně, a tak. Přesně, a ještě to... navíc tam hodně byly ty prodejci, kteří tam prodávali deky, teď tam všude bylo roztahaný prostě. Jako, no. A jinak bylo hezký. Ale jinak to bylo strašně hezký a fakt ještě tam byly loďky, všechno, fakt jako pěkný. Škoda tady těch věcí, no. Mě pohladila, a vy jste mě klouzli. To jste klasný. Já jsem říkala, že dneska normálně budu mít noční můry. Fuj, no kdyby to všechno skočilo takhle. Máme tady tajemnou ledničku. Tady. Zavři lednice, zavři lednice. Ještě tady je něco. Tak to bude zase další překvapku, co to nějaká, nějaký červe. Tak pojď na to. Dá si někdo sušenku? Zavírám. Jenom chci říct, že ty opice nemají oplcený výběh. A je to hrozně hustý. Jak se drží těma ocasama, to je taky hodně hustý. Se jistěj. Get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who were you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody. A pak jak jsme byli vlastně v té zóně, tak jsme měli dobrý to, že jsme chytli, že tam nebyli skoro žádní lidi. Tam normálně skoro nikdo nebyl a bylo to úplně skvělý. Jo. To bylo fakt skvělý, protože fakt ty zvířata skoro nejsou oplocený. A je to úplně super. Viděli jsme malou opičku. Bylo to takový jako uklidňující celý. Jo, bylo to strašně uklidňující, prostě po tomhle tomu rušným tady všem, tak jsme si dali trošku odpočinek a ta zoo fakt docela bodla pak k večeru. Akorát si dávajte bacha, mají otevřeno do 6. Jo. Protože my jsme tam šli nějak kolem čtvrtý. Takže jsme to nestihli ani celý projít. Že nám to hrozně trvá všechno a my se u všeho zastavujeme a musíme všechno hrozně jako vidět, jo, nutně. Takže prostě jsme to nestihli všechno, no. A... ale bylo to hezký. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming.